Dobrý den, sledujete sedmý díl magazínu České rugby. Sedmičková reprezentace žen po úspěchu na mistrovství Evropy nebyla daleko od postupu na šampionát světový. Na hřišti v pražských Petrovicích Unie uspořádala mistrovství Evropy dívek do 18 let a naše barvy se ani tady neztratily. V silné konkurenci z toho bylo páté místo. A na závěr téma k diskusi nad koexistencí sedmiček a patnáctek souvisí s analýzou, kterou předložil trenér Miroslav Němeček po neúspěchu reprezentace na mistrovství Evropy. Takhle se ženská reprezentace radovala na konci turnaje mistrovství Evropy v Krakově, kde skončila v elitní skupině Championship na sedmém místě. O dva týdny později v Bukurešti, ale bylo potřeba v rámci kvalifikace o mistrovství světa výkon posunout ještě výš. Systém byl vcelku milosrdný. Stačilo v úvozovkách vyhrát čtvrtfinále. Do něj Češky postoupily po výhrách ve skupině nad Německem a Walesem. Nestačily pouze v tomto utkání na Irsko, což už mělo vliv jen na nasazení v play-off. V bitvě o přímý postup na šampionát na Češky vyšel další velký favorit Angličanky. A byly od senzačního úspěchu jen kousek. Záběry ze zápasu bohužel k dispozici nemáme. Ještě dvě minuty před koncem byl stav 5-7 a mohlo se stát cokoliv. Rozhodla nešťastná volba mlýnu místo kopu. Český tým o míč přišel a soupeřky pak zasadili rozhodující úder. Anglie nakonec zápas vyhrála 19-5 a postoupila na mistrovství světa spolu se Španělskem, Polskem a Irskem. Muži prohráli se Španěly a Belgičany a naopak porazili Litvu. Ve skupině skončili třetí. Na nejlepší sezonu ženského rugby v historii navázaly dívky do 18 let, které se v Petrovicích postavily v rámci mistrovství Evropy silné konkurenci z rugbyově nejvyspělejších zemí. Výzvu musela přijmout i rugbyová unie, která ho pořádala. Připravený byl bohatý doprovodný program, včetně koncertů. Atmosféra byla na stadionu výborná, k čemuž přispěly kvalitním výkonem i dívky. V této kategorii turnaj nevrcholí tradičním play-off. 9 účastníků bylo rozděleno do 3 základních skupin. Jsme rádi, že takovouhle akci můžeme pořádat u nás. Tím, že je trochu méně týmů, než bývá standardně bývá 12 týmů, tak je to o něco jednodušší, nicméně i právě díky podpoře finanční z Národní sportovní agentury můžeme tomu turnaji dát náležitou úroveň i po té organizační stránce. Benefity určitě byly, měli jsme možnost tady trénovat už předtím a cítili jsme se víc jako doma a myslím, že nám to hodně prospělo, že jsme hráli doma. Češky nejdříve podle předpokladů porazili Portugalky, a to vysoko 54-0. Pak podlehli favorizované Anglii. Kvalifikovali se do další fáze k Belgičankám, které také posléze porazili 17-0, a k Irkám. S nimiž ale bohužel o přímý postup do skupiny o titul prohráli 5-26. V neděli odpoledne tak děvčata čekal boj o čtvrté místo znovu s Angličankami a Skotkami. Zápas s tímto soupeřem, který nastoupil v růžových dresech, přinesl jedno z největších vítězství našeho rugby. Skvělý výkon po všech směrech byl podpořen i pětkami. V poločase byl stav 14-5. Konečné skóre pak mělo šokující podobu. Výsledek 42-10 znamenal rozdíl třídy a za odměnu navíc odvetu z Anglií o celkově čtvrté místo. Se Skotskem se nám hrálo úplně skvěle, byli jsme úplně připravený a pořádně jako nahypený na ten zápas a pořádně jsme to jim nandali. To byl ten jediný top výkon, který se nám tady úplně 100% povedl, protože kdyby jsme zahráli stejný výkon jak dneska proti Anglii, tak včera proti Anglii, tak to mohlo dopadnout trošičku jinak, ale my jsme v situaci, kdy vlastně na tyhle soupeře narážíme jednou v roce, takže prostě ty holky z toho měly plnou hlavu a jako těžko jim něco vyčítat, hráli úžasně a na pokraji svých sil, takže já jsem strašně spokojený. Očekávání byla před druhým zápasem s Anglií velká. Začátek navíc vyšel skvěle. Klíčovou hráčkou týmu je kapitánka Kristýna Riegertová, což opět potvrdila. Byla to ona, kdo znovu položil první pětku. Pak se ale ukázala velká kvalita Angličanek, které utekly na takový rozdíl, který už nešlo smazat. Poslední pětku českého týmu v turnaji položila Štěpánka Sluková. V porážce 10-28 se mixoval smutek i hrdost nad pátým místem v turnaji. Bylo to určitě vyrovnané utkání, plné emocí a i bolesti, ale myslím, že jsme tam nechali srdíčko a že jsme si zahráli hezký zápas.
Hráli jsme celou dobu dobře, udělali jsme prostě chybičky, které oni potrestají, a to se potvrdilo i v tom prvním zápase. Je to prostě rugbyová velmoc a pro nás je to jenom velká zkušenost a ještě jednou musím poděkovat holkám za to, co tady předvedli. Já si myslím, že jsme do toho dali úplně všechno, co jsme mohli. Připravovali jsme se na to dost dlouho a myslím si, že jsme si to i zúročili a že jsme takhle dobře na pátém místě zůstali. Musíme hrát tvrdší rugby. Hodně osobních soubojů, na kterými nejsme úplně připravení, takže to je asi úkol do roku příštího s mladšíma ročníkama. Být pátý v Evropě v konkurenci těchto velmocí rugbyových, který se tady zúčastnili, je úžasný. Vylepšili jsme umístění z posledního šampionátu, takže super, a hráli jsme vyrovnaný zápasy vlastně s těma nejlepšíma, kromě Francie, na kterou jsme bohužel nenarazili. Na hřišti si v květnu česká 15. reprezentace do skupiny mistrovství Evropy Trophy postup nevybojovala. Pro další minimálně 2 roky tak zůstává na stejné úrovni jako doposud, tedy v konferenci 1 sever. Tudíž reálně bez možnosti výkonnostního růstu. Rozhodla porážka ve Švédsku. Trenér Miroslav Němeček pro vedení Unie zpracoval analýzu příčin neúspěchu, kterou posléze dostali k dispozici také kluby. Tu zprávu jsem rozdělil do takových 3 sekcí. První byl takový fyzický faktor, že se nám nedaří úplně mít ty hráče dobře fyzicky připravený. Druhý byl technický faktor, že ty hráči nejsou úplně tak dobře technicky připravený, aby jsme mohli, dejme tomu, postoupit nebo konkurovat. Spíš jsem teďka myslel té vyšší skupině, ne té skupině, kde jsme. A třetí ten faktor byl nějaký motivační faktor, psychický faktor, kde vlastně ty hráči v té současné situaci nejsou podle mě dost jakoby motivovaný na to, aby jezdili na ty srazy a hráli za ten nároďák. Nebo víceméně oni jsou motivovaný, jako cítím z nich, že jsou motivovaný hrát za nároďák, ale zároveň každý z těch hráčů mají svoje další činnosti a záliby, který prostě kolikrát jakoby bohužel jakoby staví před tenhle sem nároďák. Jirek Němeček dává prostor mladým hráčům a to je budoucnost českého rugby, takže pokud pracuje s mladýma hráči, kteří mají perspektivu, tak věřím, že následující 2 roky dokážeme, že patříme do vyšší skupiny a jasně se to ukáže. Zatímco Maďarsko, Lucembursko a Lotyšsko český tým podle plánu porazil, ve Švédsku neuspěl. Přitom tam rugby obecně vzato nevěnují větší pozornost než u nás. Do Stockholmu se na zápas jel podívat bývalý reprezentant Bruno Kudrna, 6-násobný rugbysta roku. Když jsem koukal na to utkání, tak se mi zdálo, že náš tým hraje více 7-čkové než 15-kové rugby, zejména tedy v útočné fázi. Bylo to zcela evidentní, kluci mají, protože hrajou ty 7-čky, tak už v sobě mají ty 7-čkové návyky. To znamená běh do stran, nehledají kontakt, hledají díry, špatná kopací technika, kopy netaktický, a Švédové na nás hráli pouze jednoduchý rugby, že šli přímo dopředu s podporou hráče hráčem a přehrávali nás. Další věc u nás jsou skládky, které jsou velmi, řekl bych, jemný, čili my skládáme, ale táhne nás soupeř dalších 10 metrů, anebo padáme přitom na záda a oni nás znova přehrávají. Čili závěr bych chtěl říct, že můj dojem je, že bohužel 7-čkové rugby, kterému tady dáváme v současné době prioritu, nám zanechává své prvky do 15-kového rugby, kde se to prostě nehodí. Pro mě hlavní ten rozdíl, ten, že v těch 7-čkách má ten hráč pořád jakoby spoustu času. A pořád má čas se rozhodovat, co bude dělat, a víceméně je to jenom hledání o to ideální příležitosti zaútočit. Když to v těch 15, ten prostor tam prostě není a ten tým nebo ten hráč si ten prostor musí vytvořit, ale jakmile ten prostor trochu se otevře, tak ho hnedka okamžitě musí využít. A všechno je jako daleko rychlejší, bych řekl, než v těch 7. V tomhle tom rozhodování o těch různých situacích. Teďka je potřeba jako udělat nějakou revizi celého toho programu Dukla a zjistit, jak vlastně celoroční trénování 7, jo, může být pak prospěšný pro ty 15. Jo, je potřeba se nad tím zamyslet, udělat analýzu, jak ty hráči, pokud celoročně trénují 7, jak se to potom promítá do té hry, vlastně do té 15. Může to být trouble, ale tím, že dostávají prostor i mladší hráči v 15. nároďáku, tak si myslím, že tenhle ten problém se do 2 let setře.
Vyladit kalendář sedmiček a patnáctek považuje za největší výzvu současnosti i trenér Dukly a sedmičkové reprezentace Jan Rohlík. Takhle mluvil po sestupu z elitní divize mistrovství Evropy v Krakově. Je jasně vidět, že ten systém, jak máme nastavený, jakoby patnáctky, sedmičky dohromady, jako super, ale ty kluci odehráli celou patnáctkovou sezónu klubovou, celou patnáctkovou sezónu reprezentační a vlastně teď na konci jsme měli 3 týdny na to, aby ty kluci se mentálně vlastně po té dlouhé sezóně dali dokupy a i fyzicky a přepli se na ty sedmičky. A to nestačilo, no. To bylo prostě málo. Někdo by mohl podotknout, že trénujeme na Duklesce každý týden, to je pravda, ale my trénujeme vždycky s ohledem na to, jak ty kluci na tom jsou. Oni přijdou rozbití z těch 15-kových zápasů, to znamená, nemůžeme trénovat v takové intenzitě a už ve čtvrtek dáváme pozor zase, aby na klubové úrovni byli ready, že jinak by ta odpovědnost šla taky za náma, kdyby v klubu neprojevovali takovou výkonnost. Jo, takže potřebovali bychom trénovat ve větší intenzitě a mít víc času spolu. Není to jednoduchý pro takovouhle úroveň, pro tu nejvyšší evropskou úroveň. Mít 3 týdny na to přejít z 15 do sedmiček není jednoduchý úkol a je to skoro nemožný. Pro sedmičkáře je potřeba víc času, musíme se rozhodnout, co chceme, jestli chceme hrát v nejvyšší evropskou úroveň v sedmičkách, nebo jestli chceme hrát jenom patnáctky. Projekt Dukla jako takový vnesl do prostředí sedmiček impulzy, které patnáctkám zřejmě chybí. Změnit by to mohla účast v mezinárodní soutěži s názvem Super Cup, ke které se reprezentace přidá snad příští rok. Pokud by se to podařilo, tak myslím, že jak motivačně, tak pro ty hráče by to byl obrovský krok, jako jak se posunout vejš. O porážce ve Švédsku mluvil Miroslav Němeček jako o nejtěžší v jeho bohaté kariéře. Nabídl i rezignaci. Nakonec ale bude pokračovat dál. To nebylo o tom, že bych do toho neměl chuť a naopak se přijdu jako víc motivovaný, než jsem byl předtím. To bylo spíš o tom, že jsem se cítil, jako že jsem neodvedl dost dobrou práci a že by možná měl přijít někdo jiný, který by mohl třeba odvést tu práci lepší. To není věc k řešení. Pracuje s materiálem, který má, pracuje dobře a rozhodně to nemá být tak jako v jiných sportech, že po prvním neúspěchu odvoláte trenéra, musí ho nechat pracovat a já jsem přesvědčený, že jeho koncepční práce bude mít ovoce. We'll be right back.